ale řekl bych, že to hlavní, jak se odlišit, vlastně bylo postavený na tom, že Ondra s Luďkem prostě se svými obličeji vstupují na ten trh a už žádný krycí prostě jako manévry ve smyslu jako log a firmy, brandu a tak dále. Takže je to hodně spojený třeba s budováním nějakého osobního brandu, nebo bereš to tak ty, že to cpeš hodně přes ten osobní brand a vlastně buduješ si tu svoji tvář? Je to tak, konec konců, jak znova říkám, vlastně to naše podnikání je postavený na, řeknu, osobním kontaktu s lidma a lidi zajímá, že my jsme skuteční lidi, jo, ono je fajn, když potom kandidát třeba přijde na pohovor někam a je to prostě velká firma, nic proti, ale lidi jednají s lidma, takže tohle je klíčová věc a prostě my za ty 3 a něco roku, co podnikáme, tak hodně jedeme samozřejmě, řeknu, takový ten styl toho budování té značky, toho našeho obličeje. Mm-hmm. Je třeba i něco, co jste si z těch korporací vzali jako k dobrýmu? Já vím, že jste si zmínil třeba ty KPIčka, který mě napadly a který vím, že docela prosazuješ v tom rekrutmentu, že by si ty rekruteři nebo i ty firmy ty KPIčka měly sledovat a měly je mít. To říkáš dobře, já si skoro myslím dneska po letech, že bez té zkušenosti, co jsem nabyl v korporátu, by se to podnikání tak dobře nerozběhlo a nefungovalo by, protože jestli nás korporát něco naučil, nebo budu-li mluvit sám za sebe, co mě osobně korporát naučil, tak byla schopnost dívat se na to opravdu přes nějaký měřitelné hodnoty a hlídat si, jestli mám dostatečné množství aktivit a jestli to prostě vede k nějakému výsledku. Protože marná sláva i ten náš biznis samozřejmě se musí nějakým způsobem vyplácet, nemůžeme jako končit každý rok v červených číslech a prostě platí, že na určitý množství obratu potřebuješ nějaký množství jako aktivit. Takže jestli mě korporát něco naučil a jestli jsem si z něho něco vzal, tak je to schopnost dívat se na tu práci opravdu přes čísla a makat, protože v korporaci, alespoň tak, jak já jsem to zažil, tam tě nenechají někde úplně, jako řeknu, sedět a zašitýho, alespoň co já mám tu zkušenost. Jasně.